Nikdo k tomu nemá co dodat. Tak můžeme pokračovat. Může mnich přijmout laičku za novicku, a to jsem zrovna odpověděl, tak to se teda trefilo, a pak za mnišku, tak to už nemůže. A to je, kde se liší barmánci a mnoho sinhálských starších mnichů a mnoho thajských mnichů starších od těch moderních modernistů. Takže moderní modernisti by si přáli, aby to tak bylo možné, že mniši můžou přijmout laičku za novicku a pak dokonce ještě za mnišku jako za novicku, jako v klidu, ale za mnišku už to neprojde. Potřebovali bychom k tomu Budhu, aby Budha zase vrátil zpátky to rozhodnutí. Čili když Budha něco rozhodne, tak to platí. A když pak Budha změní to rozhodnutí na základě okolností, tak to platí. A to je věc, kterou spousta mnichů jako nechce připustit. To je jako hrozný problém. No Budha to jako sice jako změnil, ale předtím to bylo jinak, ne? Tak to budeme dělat tak, jak to bylo předtím. No ale počkej, ale teď to změnil, ale on to nezměnil zpátky, ne? Takže to je právě, kde ty mniši právě spolu nesouhlasí. Takže jsou mniši, kteří věří, že když Buddha změnil rozhodnutí, tak je to rozhodnutí změněný. Pak jsou mniši, kteří věří, že když Buddha změnil rozhodnutí, tak vlastně platí obě dvě a my si vybereme, kdy chceme který. Ale pokud by opravdu někdo chtěl mnišky jako pravý, tak varmě si dělají legraci z toho, že my totiž v buddhismu věříme, já zase budu říkat něco neuvěřitelného, ale za nějakou dobu určitě už to všechno vyčerpám. A pak už tak jako už budete vidět, jo, ale jo, jo, to já znám, to už jsem citoval. Až tak jako na to zvyknete, ale teďka z začátku je to vždycky takový jako šok, že vždycky, když vám řeknu něco jako překvápko. A teď je na vás, co s tím budete dělat. Takže překvápko, změna pohlaví. Tak spontánní změna pohlaví. To je věc, kterou najdete dokonce na Wikipedii, pokud byste to chtěli hledat. Spontánní změna pohlaví se opravdu děje. Jo, dokonce je to uznaný, takže je to rozhodně prokazatelnější než draci a zlobři a výláci. To je nový slovo, já jsem zjistil, on mě tady navštívil pan Hynek Klima, který napsal 16 dílů Strašidláře a spoustu zajímavých knih o pohádkách a o pověstech České republiky, tak mě to navštívil on mě sám nabídl, že mě navštíví, já jsem ho pozval, aby mě navštívil, a takže mě navštívil a měli jsme velice krásný rozhovor o tom, jak se jako liší tyhle ty různé bytosti v té Asii a v České republice. A já bych tak řekl, že je to podobný asi jako jahoda jablku. Takže velice nepodobný. Mnoho takových rozdílů, až mi to bylo trochu nepříjemný. Naši draci nejí lidi, český draci jí lidi. My máme samý výláky, Češi mají jenom víly. Naši obři jí lidi, čeští obři nejí lidi. Ach jo, takže hrozně moc takových jako rozdílů, až je to jako nepříjemný. A taky máme božstva, který pomáhají štěstí v domě, který žijou ve dveřích. Češi žádný takový dveřní bohy nemají, Češi mají jenom stodolní, že je máte ve stodole, jak se mu říká, stodolník, jo, stodolník.
Stodolníky máme v České republice, my máme v Asii máme dveřníky, takže jak vidíte, je to velice jiný. No aspoň, že teda ty draci chrlí oheň i v Asii, i v České republice, to je asi tak jako jediný, co je tam společný. Jinak mě teďka zrovna nenapadá vůbec nic jiného, co by bylo společné. Ale co se týče spontánní změny pohlaví, tak to jo, to je jako po celém světě evidentně záležitost, která je uznaná. A spontánní změna pohlaví se může stát kdykoliv během života nečekaně, nekontrolovaně. Ale obvykle se děje dlouho. Vypadá to, že se děje jako několik měsíců. V našich spisech se ale popisuje spontánní změna pohlaví v řádu jedné noci. Takže mnich, pokud mnich má zakázáno spát pod stejnou střechou se ženou. No ale představte si, že mnich spí s mnichem, jo, pod stejnou střechou, že jsou jako spolubydlící. No a on ten druhý mnich si spontánně změní pohlaví prostě přes noc, jo. No a takže ten první mnich spáchal prostě přestupek, protože spí pod jednou střechou s ženou. Překvapení prostě. Tak to jsou takovýhle zajímavosti. No a to se stalo jednomu mnichovi, že spontánně teda se změnil v ženu. A teďka mniši řešili, co s ním teďka. Tak je to mnich, nebo je to mniška, nebo je to laik, nebo je to laička, no co se to s ní teda stalo. No a Buddha rozhodl, že je to mniška, že je to plnohodnotná mniška. Takže pokud mnich spontánně změní pohlaví na ženu, tak se z něj stává plnohodnotná mniška. Problém je v tom, že to musí být spontánní. Jakmile by se mnichovi, ať už nedopatřením, anebo schválně odstranili pohlavní, my jsme co řekli, pohlavní, na to mají v angličtině takový krásný slova, já to česky neumím. No prostě pohlavní orgány, tak nejenom, že už není mnichem, ale už nikdy nemůže být mnichem. Když mnichovi někdo usekne ruce, tak pořád je mnichem. Když mu vypíchne oči, pořád je mnichem. Když mu uřízne uši, uřízne jazyk, uřízne nohy, pořád je mnichem. Když mu píchne do břicha, on to nějak přežije, tak je pořád mnichem. Ale když mu řízne pohlavní orgány, tak už není mnichem. A nikdy v životě už nemůže být mnichem. Takže to nejde, aby jako chirurgicky se mniši jako změnili na mnišky. To je absolutně nesmysl a je to nejhorší nápad, co by koho mohlo napadnout jakožto mnicha. Protože tím způsobem nejenom, že ztrácí to mniští, ale nikdy v životě už nemůže být mnichem. Ale to musí být jako opravdu jako ty konkrétní pokud je to pouze úd, tak vážný, ale je to takzvaný vážný přestupek. Ale není to ten nejvážnější, takže se z toho dá ještě nějak jako vylízat. Ale pokud je to ta hlavní část, tak ten mnich ztrácí to mnichství a už nikdy nemůže být mnichem, ať by dělal, co chtěl. A proto se jedná pouze o spontánní změnu pohlaví. Takže pokud by pět mnichů spontánně změnilo pohlaví na ženu a stalo by se tak pěti mniškama, tak by mohli naordinovat nový mnišky a mohl by se obnovit ten řád mnišek. Do té doby ne. Neexistujou. Mnišky neexistujou. Oni si myslí, že jo, ale barmán si věří, že ne.
tak může mít mniška za učitele mnicha. Tak nejenom, že může mít, ale to se předpokládá, dokonce mnišky jsou vždycky závislí na mnichovi. Mniška, která nepřijde za tím mnichem jako jednou za těch 14 dní, aby si od něj vzala, asi bychom to museli říkat po naučení, ale ono to není, něco takového, tak pokud si od něj nebere po naučení každých 14 dní, tak porušuje jedno z těch osmi hlavních pravidel, díky kterým Buddha povolil, aby mnišky byly mniškama. Kdyby mnišky tehdy nepřijali těchhle z těch osm pravidel, z nichž právě jedno je, že mniška musí každých 14 dní přijít za mnichem a poslechnout si Buddhovo učení, poslechnout si, Buddhovo učení, to je taky pravda, ale spíš je to takové jako napomenutí, tak kdyby to nepřijali, tak by v životě nikdy žádný mnišky nevznikly. Ale to moderní mnišky nechtějí přijmout. Někde se stala mniškou, ale výsadního učitele může mít mniška. Mnicha. Někde se stala mniškou, ale výsadního učitele může mít mnicha. Tak tomu nerozumím. Ale mnišky vždycky jsou nějakým způsobem závislí na mniších a měly by být v blízkosti mnichů. Pokud má mniška za učitele mnišku, tak to je samozřejmě dobře, to je všechno v pořádku, ale obvykle mají mnišky za učitele mnicha, samozřejmě ty mnišky, které nemají vyšší vysvěcení, tak vždycky mají za učitele mnicha, jsou závislí na mnichovi, ale oni ve skutečnosti na mnichovi nejsou závislí. Ono se to tak bere, jako že musí být na mnichovi závislí, protože mají nižší vysvěcení, ale to není vůbec pravda, protože mniši ze soucitu k ženám, po tom, co ženy se sami rozhodly, že nebudou mniškama a vymřeli, takže to je všechno jejich vina, můžou si za to sami, tak si říkají sami sobě. Ale po tom, co mnišky vymřeli, protože se nechtěli stávat mniškama, tak a ze z vlastního rozhodnutí, tak mniši ze soucitu k ženám, aby se mohli stávat mniškama, tak rozhodli nový způsob ordinace, který je pořád v souladu s Buddhovou učením. A to je ordinace, kdy ty mnišky dodržují 10 pravidel a nosí bílé oblečení. V Barmě mniši mají největší soucit k mniškám a zároveň dodržují Buddhovou učení, což obvykle jinde buď nedodržují Buddhovou učení, anebo nemají soucit k mniškám. Ale v Barmě obojí, takže v Barmě je možné se stát mniškou, dodržovat 10 pravidel a dokonce nosit roby, které nejsou bílé, to znamená růžový nebo dokonce roby podobné jako mají mniši. Dokonce i ty mnišky můžou chodit na almužní obchůzku. A dokonce ty mnišky mají vlastní kláštery a mají tam vlastní systém a mají na starosti celý ten klášter a mají tam na starosti celý ten výukový nebo ten meditační režim. A já jsem tam osobně byl a nikdo mi to nebude vymlouvat, protože jsem to tam sám byl a znám je osobně. No a ty mnišky mají úplnou moc nad tím klášterem. Úplně stejně jako mnich má úplnou moc nad svým klášterem, tak ty mnišky mají úplnou moc nad těmi svými kláštery. Takže to opravdu je. Ale pořád samozřejmě mají tu úctu k těm mnichům, protože to jsou mniši, kteří umožnili, aby vůbec mnišky byly. Od začátku existence mnišek vždycky to byly mniši, kteří umožnili mnišskou existenci. A tím pádem mnišky mají zpravidla úctu k mnichům. Samozřejmě mnišky, kteří dosáhnou toho vyššího vysvěcení, tak jsou naštvaný na mnichy, kteří to nepřijímají. No samozřejmě z existenciálního hlediska, protože ten mík, že ho nepřijímá existenci tohohle z toho člověka. Tak jako, ty neexistuješ. No ale já si myslím, že existuju. Ne, neexistuješ. No ale já existuju. Ne, neexistuješ. A takže to se, že jo, takhle můžou debatovat do nekonečna a nic z toho nebude. Ale v Barmě to tak není, protože v Barmě mniši uznali existenci, ale ne mnišek s vyšším vysvěcením a nýbrž mnišek s těmi 10 pravidly.
A ty mnišky mají svobody, které právě mnišky s vyšším vysvěcením by strašně moc chtěli, ale v žádném případě si je nemůžou dovolit. A takže prostě porušují pravidlo a dělají si, co chtějí. Takže ty mnišky, který dodržují těch 10 pravidel, ty mnišky, který mají úctu k těm mnichům, no tak se mají dobře. Mají přesně to, co chtějí. Chtějí sloužit v klášteře? No tak slouží. Oni tam fakt chtějí, protože oni věří, že to je pro ně zásluha, no takže tam slouží. To je pouze a jenom jejich rozhodnutí. V tom samém klášteře najdete mnišky, který tam slouží, který tam vaří, který tam jsou třeba v kanceláři, který příjem mají návštěvy. A taky v tom samém klášteře najdete mnišky, který jenom meditují a vůbec nic nedělají v kuchyni, vůbec nic nedělají v kanceláři, vůbec nikoho nepřijímají. Ty mnišky jsou si to... Já jsem v takovém klášteře byl 5 let. Takže vím, jak to funguje. A tyhle ty mnišky, které jsou v tom klášteře, tak prostě si rozhodnou, jak to chtějí. Je to pouze a jenom na nich. A když ta mniška se rozhodne, že teďka už nebude dělat v tom třeba v té kuchyni nebo v té kanceláři a že teďka bude meditovat, no tak může kdykoliv. Takže je to pouze na nich, nikdo je k tomu nenutí. Nikdo to od nich neočekává, je to zcela a pouze jejich vlastní svoboda. Je hrozně těžký jako pro lidi ze západu pochopit, že existuje něco jako zásluha a že zásluhuje za zásluhu jsou jako dobrý následky. To je hrozně jako těžký pochopit tadyhle. No, ale v Asii je to úplně normální věc a je to součást jejich života. Takže mnoho mnišek věnuje celý život tomu, aby sloužili v tom klášteře, aby tam pomáhali, aby tam dělali, aby se starali o ten klášter. No a tím pádem samozřejmě nemeditují. A nebo občas odejdou do nějakého jiného kláštera, tam třeba jsou 3 měsíce, meditují a pak se vrátí tady do toho. A právě mají ty výhody. Takže za prvý můžou cestovat samotný. Což mniška s vyšším vysvěcením v žádném případě si nemůže dovolit. To má stejně porušený pravidlo, jako když mnich by se s chtíčem dotkl ženy, tak stejným způsobem, tak na stejný úrovni je to vážný přestupek, když mniška si dovolí cestovat sama, bez jiný mnišky. To prostě si nesmí dovolit. Nepřichází v úvahu. Druhá věc. Pokud zrobuje, stane se léčkou, nikdy v životě už nemůže být mniškou. A pak je spousta dalších věcí, jako třeba, že nesmí být sama, nesmí být daleko od mnichů, musí chodit za mnichama pro to napomenutí a tak podobně, a tak podobně, a tak podobně, a tak podobně. A to jsou věci, které právě tyhle ty mnišky, které ustanovili barmský mniši, vůbec nemusí. Vůbec nemusí. Takže ty barmský mnišky můžou cestovat samotný, můžou si disrobovat a stát se mniškou znova, kolikrát chtějí, bez problémů. Můžou být samotný, no, můžou nejenom cestovat, ale můžou být i samotný. A dokonce, aby se žena stala mniškou toho barmského stylu, tak tomu stačí jeden mnich. Takže nemusí hledat 5 mnichů a 5 mnišek, aby tam byla ta ordinace, no ale ona k tomu ještě musí být 2 roky sikamána, což stejně dnešní mnišky, co mají vyšší vysvěcení, si nedovedou představit a častokrát ani neví, co to je. Takže to je jedna věc, ale je tam větší problém. No a co, tak si buďte mnišky, mě to nevadí. Ale já mám tam větší problém. A to je s osvícením. Proč Buddha povolil ženám, aby se staly mniškama? Z jednoho jediného důvodu. Aby dosáhli osvícení. Nebyl žádný jiný důvod. Ctihodný Ananda se ptá Buddhy, Buddha, který už to teda odmítnul 3krát, že ne, Anando nechtějí, ať jsou mnišky, to my nechceme tadyhle. A ctihodný Ananda říká, Buddho, a jsou, mají ženy tu schopnost a tu možnost dosáhnout nejvyššího osvícení, toho arhantství? Dobře říká, ano, mají.
A pak ctihodný Ananda říká, a Buddho, tady ta paní Maha Pajápatý Gautami, tak ona se o tebe starala, když jsi byl malý miminko a kojila těm mlíkem. Nebylo by to skvělý nápad jí povolit, aby byla mniškou? A teď to hraje ta hudba, slyšíte to? To je tady od sousera. Tak Buddha to povolil. Aha, dobře, tak tedy povoluji, aby paní Maha Pajápatý Gautami, což byla vlastně jeho teta, že jo, jeho přímo teta, tak povolil, aby Maha Pajápatý Gautami se stala mnížkou s vyšším vysvěcením. No a pak se ta ctěný Ananda a Buddha, a co máme udělat s těma zbylýma ženskýma, kteří s tím přišli? A Buddha říká, dobře, tak mniši taky teda naordinujte a od té doby teda byly mnížky. Takže v první řadě mnížky dostali povolení ordinovat za mnišky, protože můžou dosáhnout osvícení. Jestliže ty mnišky potom, co si vezmou to vysvěcení, to vyšší vysvěcení, přes zákaz mnichů, doslova přes zákaz mnichů dneska, jo, to moderní mniši, zakázali prostě, aby mniši, ty starší mniši zakázali těm modernistům mnichům, aby jo, řekl, ne, vy nebudete ordinovat mnišky, to prostě s tím nesouhlasíme. Ty modernisti, moderní mniši, tak ty to nezajímá, co ty jejich učitelé říkají. Stejně naordinovali ty ženy, aby byly mniškama s vyšším vysvěcením. No a takže ty mnišky teda dostali tadyhle z toho vysvěcení přes ten zákaz těch mnichů a tak aspoň teda, ať si toho váží, ne? Jako, když už já teda jako udělám něco, proti čemu ty mniši, který mají na starostu existenci toho náboženství nebo té skupiny nebo co to je, tak když už teda já teda jako poruším jako ten jejich zákaz, no tak aspoň se budu chovat jako ovečka, ne? Aspoň budu jako hodnej, ne? Aspoň budu teda jako sekat dobrotu s tím, že možná někdy třeba změní ten názor a řeknou, no tak hold, jo, tak ty se teda snažíš, tak. Ale ne, oni ty ženy to tak nedělají. Oni se stali těma mniškama přes ten zákaz a stejně porušují ty pravidla, sahají na ty peníze, dělají tu večeři. To se není možný. Ještě nadávají mnichům. No to snad není možný. Co to je zač? Já s tím nesouhlasím. Já jsem v Barmě. V Barmě mám velice přísný učitele. A jeden z těch přísných učitelů mě přesvědčoval, že to je skvělý nápad ordinovat mnišky s vyšším vysvěcením. Říká, ne, to je fakt dobrý, jako to podle spisu, to jsme nějak jako udělali. A já říkám, ale ne, to nedělej. To bude problém. A on říká, ne, to uděláme, to je fakt skvělý. Ale to je jako mnich, který má jako všechny ty pravidla perfektně načtený, všechny ty spisy má perfektně načtený, učí ty spisy a je velice znalý, jako jeden z nejpřísnějších, nejznalejších mnichů v celý Barmě. Ale je mladý, že jo, a mladý jsou neklidný. A teďka on teda jako mi to takhle jako vysvětloval, jako přesvědčoval mě, jako ať jsem taky jako na jeho straně a přesvědčoval mě, ať až já přijedu do České republiky, ať tady jako ordinuju mnišky. A já mu říkám, no ale ctihodný pane, víte o tom, že ty mnišky, který dneska mají to vyšší vysvěcení, že chodí pak za mnichama a brečí a pláčou, ale to je pravda, a pláčou, že musí dodržovat ty pravidla. A že nadávají mnichům za to, že jim ty pravidla nechtějí změnit. A on, aha, tak to je teda neordinuj. Tak to je teda neordinuj. No, protože jsou nevděční, že jo. Tak oni ty mniši, že jo, porušili rozhodnutí svých učitelů, naordinovali ty mnišky s tím, že ty mnišky jako chtějí být teda jako
chtějí to vyšší vysvěcení. No a pak od nich poslouchají, jak ty měšky chodí a pláčou, že musí jako dodržovat nějaký pravidla. No to se není možný, ne? To se není možný. Jako co to je za vděčnost? A pak se diví, že tady Ašin Sarana nepřijímá, že existují. No tak co se nedivte teda, nepřijímá. Takže nepřichází v úvahu, ale pro mě hlavně je důležitý to, že měšky nedosahují osvícení. Já když slýchávám o měškách s tím nižším vysvěcením, který jsou buď sámanerí, takže novicky, anebo to jsou silmáta, takže řekněme matky etiky, ono by bylo lepší slovo, matky etiky, zatím to tak budeme muset nechat. Tak ať už to jsou sámanerí nebo matky etiky, což v důsledku vlastně je úplně to samé, tak u těchto slýchávám. Slýchávám, že dosáhli první stupeň osvícení, druhý stupeň osvícení, třetí stupeň osvícení, dokonce čtvrtý stupeň osvícení, moderní. Dneska ne, ale o tom čtvrtém stupni osvícení Meiji Kyo, thajská mniška, se věří dokonce všeobecně mezi mnichama, se věří, že opravdu dosáhla nejvyššího stupně osvícení, jakožto ta mniška v tom bílém oblečení. Jo, v Barmě povolujou i tuhle barvu, ale v Thajsku ne, tam jenom jako bílou. A věří se, že opravdu se stala arhantkou, že opravdu dosáhla nejvyšší osvícení. Nejvyšší osvícení, mě se tady schyple. No a dosáhla nejvyšší osvícení a byla teda tou mniškou s těma 10 pravidlama. Jestli dosáhla nebo ne, to mě moc jako nezajímá, s tím nic moc neudělám. Jestli ty mnišky, co jsem slyšel a co jsem sám viděl, co jsem s nima sám byl, co jsem si sám s nima povídal odhamně v Barmě, barmský mnišky, o kterých já jsem si velice, velice jistý, že dosáhli prvního stupně osvícení a pak ty další, o kterých jsem slyšel, že dosáhli druhého stupně osvícení, třetího stupně osvícení, čtvrtého stupně osvícení. Jestli opravdu to osvícení dosáhl nebo ne, to pro mě není úplně moc jako důležitý. Protože já věřím, že když já slyším určitý skupině lidí, že něčeho dosáhli, tak je velká pravděpodobnost, že některý z nich toho opravdu dosáhli. Ale když já o určitý skupině lidí nikdy neslyším, že toho dosáhli, tak věřím, že je velice malá pravděpodobnost, že toho dosáhli. Rozumíte mi? Když já uslyším o 1000 mniších, že dosáhli třetí stupeň osvícení, tak si myslím, že je šance, že alespoň třeba 20 z nich dosáhli alespoň ten první stupeň osvícení. Když já nikdy neuslyším o žádných mnichách, že dosáhli osvícení, tak ta pravděpodobnost, že dosáhli osvícení, u mě, který že neustále sbírá tyhle ty informace, to je asi důležitý detail tady v tom, u mě, který neustále sbírá tyhle ty informace, neustále se baví o těchhle těch věcech, neustále debatuje, diskutuje, kritizuje, učí se tyhle ty záležitosti. Jestliže já slyším, že mniši dosahují osvícení, že mnišky s nižším vysvěcením dosahují osvícení, ale nikdy neslyším, že mnišky s vyšším vysvěcením dosahují osvícení. A sám jsem byl v klášteře těch moderních mnišek v Austrálii. Sám jsem tam byl, sám jsem se tam šel podívat a mluvil jsem tam s tou paní představenou, já nevím, jak se to řeknu česky, s tou opatkou, tak navštívil jsem ty místa, bavil jsem se s těma měškama, ale nikdy jsem neslyšel o tom, že by někdo si myslel, že jediná z těchto knížek, z těchto takzvaných moderních knížek, že by měla být první stupeň osvícení. Nikdy. Takže proč teda se stávají těma měškama? A tady přichází právě ten typický typická kritika od mnichů, že, který nesouhlasí s tím vyšším vysvěcením. Že, no oni se přece stávají mnichama kvůli feminismu. Že to jsou vlastně feministky, které potřebují ukázat svoje ego. Takže to je asi nejako nejčastější kritika, kterou uslyšíte. Já si tím nejsem jistý. Já jsem si jistý, že to tak není, protože vím, že různý lidi mají různý záměry,
A vím, že opravdu, a viděl jsem krásný dokument, no co je, to si myslím, že jsem viděl, a pokud jsem to neviděl, tak to i hned uvidím, když mi to někdo navrhne. Tak co je nafilmovaný o Mniškách, co jsem prostě viděl, že to je základní věc, když to kritizuju, tak to musím rozumět, od Alfy do Omegy. A takže vím, že jsou Mnišky, které opravdu se stávají Mniškama pro zásluhy. Jsou Mnišky, které se stávají Mniškama, aby meritovali, Mnišky, které se stávají Mniškama, aby dostali zásluhy za to, že jsou Mnišky, za to, že dodržují ty pravidla. Oni je teda stejně nedodržují, ale to už je jejich problém. A takže já vím, že jsou opravdu Mnišky, které neordinují kvůli tomu, že by byly feministky, nebo že by se chtěli jako vyrovnat mužům, nebo že by jim jako něco chybělo v té společnosti, nebo tak něco. Ne, takovou kritiku já vůbec nepřijímám. Ale pravda je taková, že to procento tam osvícení je nulový, aspoň podle toho, co já vím, naproti tomu v porovnání právě s těma mniškama, který mají to nižší vysvěcení, který jsou buď ty matky té etiky, anebo ty novicky, tak o těch právě, že slyším neustále, jo, jo, ta dosáhla prvního stupně osvícení, jo, ta dosáhla druhého stupně osvícení, jo, tu znám, tu znám, to je tamhle, ta dosáhla třetího stupně osvícení. Úplně normálně. Pár mě takhle ty pořád. Není nic zvláštního, že by mniška dosáhla osvícení. Ale vždycky to jsou buď ty matky ty etiky, anebo to jsou ty deseti, jak se řekne, ty novicky. No. Tak to je takhle moje odpověď na tu druhou věc dneska, pokud k tomu máte něco co říct. Nebo s tím nesouhlasíte, samozřejmě s tím nemusíte souhlasit, že po celou dobu jsem vyjádřil svůj nesouhlas, tak ještě, abyste s tím teďka souhlasili. Takže nemusíte souhlasit s něčím, co říkám, ale pokud byste k tomu chtěli ještě něco přidat nebo něco se na to zeptat, tak prosím.